Pěkný dobrý večer. Je tady po týdnu zase kurňa, co to je? Je tady tam batukáda. Jsem tady já, ale někdo nám tady ještě chybí. Víte kdo? Ano, je to tak. Čmaňa Pavel Zedníček. Dobrý večer, já vás zdravím, dobrý večer. Tak Kubo, náš první host? Náš první host je kouzelný, je to kouzelník. Pavel Kožíšek. Pavel Kožíšek. Ahoj. Pavel Kožíšek, kouzelník, ředitel festivalu moderní magie, prezident Českého magického svazu a také majitel svého divadla, divadlo Kouzel. Je to tak? Ano, bezvadně jsi to vyjmenoval. Ano, Pavlíku, prosím, já vidím, ty jsi přinesl nějakou taštičku. To není úplatek, ne? Já mám jenom takový jedno, hele, drobný kouzlíčko, no. Jenom na úvod, koukej, jo, máme tady jakouhle prázdnou taštičku, jo, tak, aby jsme dobře viděli, tak, hele, prázdná taštička, koukej, máme tady balíček karet, klasika, ukážeme, každá karta je pochopitelně jinačí, jo, třeba Kubo, ty, polož si prst na jednu kartu, na jakou kartu chceš, tuhle tu, drž tam ten prst a ukaž teďkon, jakou jsi vybral kartu, abych já to neviděl, ukaž to na kameru, ukaž to divákům, máš to tam, jo. Vrať zpátky, klidně si to zamíchej, to máš úplně jedno, tak, jo, teďkon, šup, šoupneme to pořádně, tam. Míchej to pořádně, dej to tam, a prosím tě, teďkon já ti ukážu, jak po kouzelnicku se dá najít taková diváková karta, jo, takže hele, jenom dávej teďko bacha, koukej, já takhle vezmu ten provázek, počkej, a hele, teďkon koukej, hele, se pokusím se najít tu tvoji kartu, hele, nejprve udělám uzel, potom udělám smyčku, no a hele, chlapi, hele, jednu kartu bych měl, jo? Teďkon jde o to, jestli to je vaše karta. Jaká byla, Kubo, tvoje karta? Pětka zrcadla. Hele, je to dobrý, Kubo, povedlo se nám to. Já jsem udělal ten úzel, člověče. Hele, stojím u toho a nevidím. Když budeš trénovat, nebo když se mnou pojedeš na kouzelnický tábor v létě, tak já tě tohle jo? naučím. Jo, ale počkej, no. my máme taky pro tebe překvapení. Ano? My jsme se taky připravili, máme taky kouzla, Kubo, předveď. Já začnu. Nemáš kapesník, Pavle? No, to asi, počkej, no. Máš kapesník? Po kom to máš kapesník? Maminčí, nebo je to tvůj? No to jsem ukrát synově ráno, jo, aby byl malej. Takhle jenom trošku. Vyhrneš ruce, no. Aby to nebylo. Jo. Pavle, prosím tě. Ano, soustředím se. Řekni mi jedno číslo od 1 do 5. 3. Gratuluji, pane kolego, ano, gratuluji. Já teda umím taky jedno. Kubo, půjč mi ten kapesník, prosím tě, podej mi rekvizity. Jo. Já ti taky předvedu, kdy budeš koukat, kamarády. No. Tak, zapal cigáro, ano. To jsi dělal někdy, tohleto kouzlo jsi dělal? Ne, to jsem nedělal. Ne, nedělal, jo. Ježišmarja, víš to? Neumím, ale to zkoušit. A ještě jsem to, takhle se to dělá, že tak se schoval, takhle, jo. Se to vytáhneš jako zucha, že jo? No. Tak dávej pozor. Já dávám. Je to tvůj kapesník, že jo? No. Tak, já ho tam zabalím, to cigáro, jo? Nevadí ti to, jo? Tak. Šup, Kubo, podrž. Ježišmarja! Je tam co? Je tam díra? To se to trošku nepovedlo, já si myslím, že to povede, ono se mi to nepovedlo, ale nevadí, můžeš si s tím rád. Mám originální kapesník, děkuji. To je zpátky. Doma budou mi teda dostanou. Děkuji, myslím, že si na to můžeš. Ale Pavlíku, takže co nového moderní magii? No tak zaplať pánbu, šlape to, diváci do divadla stále chodí, takže ty tam jezdíš často okolo, takže si máváme z okna, takže ano. Zaplať pánbu, diváci chodí, stále máme pro koho hrát a to je důležité. To jasně, ale prosím tě, ty celý život ošálíš lidi, ty je blbneš a přitom říkáš, že to je nejpoctivější řemeslo na světě. No je to nejpoctivější, no podívej se, protože je to nejpoctivější řemeslo na světě, tak když se nad tím zamyslíš, tak kouzelník přichází na jeviště a od začátku divákovi říká, hele, já tě budu podvádět, já budu klamat tvoje smysly a ty mě na tuhle tu hru dobrovolně přistupuješ a ještě mě budeš za to platit. No hele, řekni, v který jinačí branži platí to, že někdo ti řekne, hele, já tě budu podvádět a ty ho ještě rád za to platíš. To platí jenom u kouzelníka. No to je úžasný. Nebo v politice. Tak, jaký operace máš s sebou? Tak, já jsem dneska přesvědčil a ukecal manželka Lucie. Lucie! Manželka, Lucie Kožíšková. Dobrý večer. Lucko, můžete začít doma potom. Lucko, tak čím vás Pavel okouzil, že jste tak spolu začali? Čím vás okouzil? Tak asi
Asi tím, že je takový kouzelný. Že je takový kouzelný, jo? On je stydlivá, Lucinka. A kouzelný, tak když jste se seznámili, kouzelný vám dělal na rande, když jste byli na rande, taky vám takový kouzelný nějaký... Ne, ne, ne. To vůbec ne? Ne. A co vám dělá? Já doma nečaruju, já jsem takový atypický kouzelník, já doma vůbec nečaruju, takže spousta i mých kamarádů, přátel mě nikdy neviděla v akci, museli přijít až k nám do divadla, jako. No, jo, tak no. To je. No. Takže u nás doma nenajdeš žádnou kouzelnickou rekvizitu, člověče. Ne? Ne. A tak nic vám nevykouzluje za celou dobu, co spolu žijete? Aspoň děcka nějaký vykouzlil, ne? To jo, a spokojený život. Jo, spokojený život, jsem spokojená. Tak jo, díky, to je váš stoleček. Pavel Kožíšek a Lucka, jeho manželka, ke stolečku. Prima. Tak, děkujem. Tak, Kubo, druhý host. Kateřina Hrachovcová. Kateřina Hrachovcová. Ahoj, Kateřinko, ahoj, ahoj. Děkuju. Kateřinka, pořád ještě herečka. Ještě hraješ pořád, že jo, divadlo. No a co bych chtěla jako jinýho? No jak to, tak jsi taky v ordinaci, ve veterinární ordinaci. No to taky, a ty jsi jako... pořád herec a tady jsi moderátor. No takhle, no ale mě zajímá ta ordinace na ty veterině. No, tak můj muž je veterinář, to tak i, je to výborný veterinář, skvělý člověk. To je potřeba, když má rád zvířata, tak ty lidi a mě. No a samozřejmě tím pádem jsem se naučila i nějaký věci. Teď už jsem tam jí, jednu dobu jsem tam byla pořád a hodně a byla to taková, jak kdyby moje profese, ale samozřejmě s tím, že mám vedle sebe opravdu jako odborníka toho mýho muže, který mi řekne přesně, co mám udělat, co podržet a tak. A teď si i vzpomínám, jak já i jako v začátku, tak a to mám jako doteďka, tak samozřejmě tu komunikaci s těma zvířátkama, jako který tam přijdou, tak taky přišel tam takový veliký pejsek. A teďko já s ním, no ty krásné, jaký má pacičky, tak jsem mu taky, ty má pacičky, jak se mrďánkujou. Krásně smrdějí pacičky, jako psí, no to. A teď jsem s ním komunikovala, teďko jsem šla třeba pro nějakou granulu, a teď jsem mu jí dala. A můj muž tam zrovna něco jako dělal, to bylo kvůli očkování a tak. A teď tak zpozornil a jenom říká, Kačenko, pozor, to je Cane Corso, jako to je velice jako nebezpečné, vůbec se k němu nepřibližuj. A já celou dobu vlastně, to jsem ho to. A v tu chvíli, jak jsem se na Cane Corso jako podívala, ale s tím vlastně najednou, s tou nejistotou, kterou on mě znejistil, tak Cane Corso, já jsme se na sebe podívali a on udělal. Takže mě vlastně vyleká, tady je to, jak máme zůstat si hezky v klidu, že jo? No ale koho máš jako poradce svýho dneska? No, protože já ráda hraju divadlo, tak mám tady Kašpárka a je úplně jedno, jestli velký nebo malý, ale tenhle ten je bezvadný. Jo, tak Kašpárku, Kašpárku! Kašpárek! Tady je Kašpárek! Ahoj, ahoj, dobrý večer! Tak, prosím tě, znáte, pan Kašpárka určitě znáte, skvělý kuchař, taky kouzelník. Vlastně vaření to je kouzelník, že jo, to je taky kouzlo, něco uvařit. No, tak to asi, být, ne? No spíš více méně, tam se stačí hodit pár věcí do něčeho a hned je to hotový. Jo, takže to, co najdu doma baráku, no, hodím to no, do ale ruce, zase, aby to, mělo, aby to mělo hlavu a patu, jo, zase ne, zase jak to třeba sdělá někdo jiný, že. A vaše nějaká specialita, taková, co máte nejradši, jako co je vaše prostě specialita? Tak asi jako pořádný chlap, tak asi pořádný kus masa, že? Takže no a jaký teda, jako je to flákota, je to hovězí? No flákota na 400 gramů pěkně a... Na 400 gramů? Na 400 gramů a úplně nejvíc je, když tomu hodíte ještě 200 gramový kousek menšího masa. Ještě, a jakýho ještě k tomu? Hovězího zase. Hovězího, takže dohromady to kolik? 600. 600 gramů, no. To se dá sníst? To se dá sníst a pak si můžete ještě objednat v klidu nějaký hlavní chod. Tak jo, to máš stoleček, díky. Kateřina Hrachovcová, Radek Kašpárek. Tak, Kubo, máš další hostě, kdo? Poslední, Václav Upír Krejčí. Václav Upír Krejčí. Dobrý večer. Jej, se líbí. Člověček, to ti takhle stojí samota na té hlavě? Co? Ne. Kupina, všichni moc dobře znáte, ty jsi herec, moderátor. Nech to, nepřehání. Prosím, vyjmenuji všechny ty své profese. No hlavně já stárnu pomalu, žiju rychle, naplno a taky tloustnu naplno a pracuju naplno. A včera byl den dětí, tak jsem včera dostal vyznamenání nafukovacího balónku. Jo, prosím tě, hezký vyznamenání, jo, a co jsi... Tak řekni. No co bych já, odkud mám začít, že jo, tak já hrozně rád píšu, takže jsem napsal 13 knih a 14. píšu a ta bude poslední, jmenuje se O mém mládí, bude, jmenuje se Šťastné hororové mládí. No. Píšu, napsal jsem muzikál Ego, napsal jsem, nebo píšu s Pétěm Jablonským, píšu divadelní hru Dědek, tam můžeš hrát. Ano, hrát.
No, a tak koho máš jako svýho poradce? Já jsem si vzal jednu z našich krásných dcer, tu starší, protože ta malá by byla taková velmi vtipnější než já, Kristiánka, který zdravím Kristiánku s manželkou, který sem nepřišli, protože říkala žena, že by jsme zbytečně rozlaďovali tu druhou krásnou, a ta se jmenuje Klára Krejčí. Klárka Krejčí! Celá táta. Má oči po mně, no. V obočí akorát prsa. Klárko, je tatík takhle veselý i doma? No, je. Jo. Oni děti říkají, to ti vykašli už se na ten humor, to se nedá. Dělá furt humor, každý ráno se probudí, už je veselý. No, jako jo. No, ale tady díky Kláře já jsem napsal knížku, to je asi nějaká 12. ta se jmenuje Forum a to jsou citáty, protože ona měla od 3 let do nějakých 6 měla... prostě to chrlila ze sebe ty moudra, jako jsem jí se jí zeptal třeba, Kláro, dobrý? Trošku dobrý, ale nevadí. A já jsem říkal třeba, je ti horko nebo zima? Trošku zima, trošku teplo. No, a pak třeba říkala, hele táto, můžeš mi vysvětlit, proč se říká pán Bůh a ne paní Bůh? No, a vysvětlím z toho? To jsem řekl, akorát máme doma feministku. Tak jo, díky, to je váš stoleček. Děkujem. Váš Václav Upír Krejčí a jeho dcera Klárka. Tak, jste všichni, jdeme na to, připravený, jdeme na to. Jdeme do prvního kola, jdeme na slova. A je tady první kolo a to jsou slova, což je hádání slov jejich opisem. Nesmí se použít kořen slova a za každé slovo je jeden bod. No, jdeme na to. Kdy bude hádat, kdy bude napovídat. Tak, Lucinka. Já to zkusím. Kdy budeš napovídat, Lucinka bude hádat. Tak. Jsi připravený, můžem? Jo. Pavlíko, jeden. Tak, jdeme kouzit, první slovo. Je tam? A to je? Jo. No. Jo, tak. Člověk, který má potřebu hodně sexu. No. S kým? Erotoman. Ano, dobrá. Erotoman, správně, hezky. Cigareta anebo dědové mají? Fajfku. Ano. Jedna fajfka, výborně. Ano, fajfka, je to tak. Když někdo utíká, třeba z politických důvodů? Emigruje. No, podstatný jméno? Emigrant. Ne, ten jev. Je to správně, ale... Jak se to říká? No? Nevím. To, tak je to emigrace. Tak jdeme dál, máte ještě 50 vteřin. No. Státní. Vlajka. Jo. Výborně, ano. Další. Pohřební. Vzpomínáme na tebe. Co to je? Věnec. Ano. Když se jen horko, jak se to řekne jinak? Je strašný. Teplo. No a jinak ještě? No, tak, dál. Vedro. Úplný vedro. 30 na ten ještě máte, pohoda. Ještě máte čas. Průchod mezi domy nebo vodičková. Ulice. Ne, jak bych to řekl. Film. Tak dál. Pasáž. To jsem blbě napovídal, to byla moje chyba. Dobrý, tak dál. Pojďte. Dětská, děti do toho čuraj, kakaj, co to je? Pačník. Ne, batový to je. Plena. Plena, výborně. Tak, ano, 10 vteřin. Vesnice, jinak se to řekne. Líbeznice jsou co? Obec. Ano. Výborně, obec, ano. 10 vteřinky si máte, 10 vteřinky. Roste kde, co? Tráva. Díky, Jusko. Tak kdo bude? Janek bude napovídat? Já napovídám. Jo, ty napovídáš, aha, já jsem tě chtěla poslat, já jsem chtěla popáhat. Jo, chtěla podpořit, dobře. Tak jste připravení. Kolik mají bodů, 6? Cože? Mají 6 bodů. To je jedno, pojď broučku. No, a už je to tam, tak pozor. První slovíčko. Ručník, větší. Osuška. Ano, výborně. Je to, tráva roste z, je to hnědý. Země. Ne, je to Uda. Hnědý, je to rašelina. Hlína. Já. Hlína, ano, správně. Hlína. Dobře, ano.
Je koleni, rameni. Kloub. Jo. Ano, to zná. Jo. V autě je ruční. Brzda. Výborně. Z Kořice podobný název je voní, je to v písničce. Lékořice. Jo. Lékořice, ano. Můžeš zpívat. Já nebudu zpívat, já vím jenom baňkovskou hymnu, víš. Ale bych byl spíval, dostal do hlavy ještě. Policejní obušek jinak. 17. listopad, mlátil je tam jak hlava. To jim obušek, no. Ještě jinak se to řekne. Jinak se to je. Je to lékořicový, když si takové... Pendrek. Jo. Pendrek, ano. Já pamatuju tě, Petr, pamatuju, Petr. Tak pojď, ty slepejši. Je český... Dál, zbytečně, já se nahrám. Národ, nevím, jak se říká, národ. Národ, no, národ sobě. Pojďme. Pojďme dál. Do ucha to dává, když posloucháš... Sluchátko. Jo. Ano, výborně. 35 vteřin. Dál. Komorník. Nevím, co znamená dál. Komorník, tam byl. To mám doma. Ano. Jsou skrypt, no, skrypta, ale. To nejsou skrypta, to byla krypta. Jo. Pojďme dál. 23. Dlouhý kabát jinak. Baluňák. Ne. Plášť. Ano, plášť, výborně. 23. Disik slovenský, Miroš Birka uváděl hudební, se jmenoval... Je. Yeah. Ding. Triangle. Yeah. Triangle, ano. Ding. Je to jasný, ano. 10. Slast je taky někdy... Požitek. Ne, myši, na myši, je to, na myši. Past. Jo. Past. Slast, past. Slast, past. Slast bývá někdy past, ano, to je pravda. Dvě vteřinky. Pojď. Školní? Sešit. Lavice. Díky. Tak a kdo u vás? Prejdu já, rozhodla dcera. Rozhodla dcera? Ale my to máme handicapovaný, protože ona spoustu slov nezná. Ale to... Tak, Klárko. Teče to červený. Krev, správně. Výborně. Hraješ pokr třeba, máš to v rukách, je toho tam hodně. Karta. Jedna karta, výborně. Máme to na chatě, teče to, je v tom voda. Je to potok. Potok, ano. Jinak grupa. Že máš... Grupáč? Máš hodně lidí. Tak máš svoji... Společnost, DAF, nevím. Ještě jinak. Parta. Jo, parta. Parta, Marta, je Marta. Jsme dobrá. No, pojďme dál, 56 vteřin máte ještě? Bílý, pití, dáváš ti to do čaje ráno. Citro? Mlíko! Mlíko, ano! Já opravdu piju anglický čaj, ano, tak... Ano. Když je mladý a... Starý. No a jinak je to... To ty... Dědek. Máš to... Stáří. Ano, stáří, správně. Mládí, stáří. Dál. No, mixer. Mám jí dál? Je to mixer, 34 vteřin. Nic a... Jehla. Jo! Výborně. Ano, 34 vteřin? Dál. Jasně, pověra, byla ta pověra, jdeme dál, 37 vteřin. Dál. Byl mě asi, jaký to říkáš. Mám. Pojďme dál, tak teď už musíš. Tak. Kerej. No. Z rýží poměný. Špaček, byl tady špaček. 15 řin, no, pojď. Jo, hele, je to takový, buď fialový, strašně to voní, je to kytka takový. Lilie. Ne, je to taková ta hezká kytěvčka. Šeřík, ano, správně, šeřík. 40 řinky ještě. Pojď. No. Sůl a... Pec. Výborně. Vteřina. Ještě vteřinka.
A víš, co to je? Ty jsi furt říkala dál, dál a ty no, už tam nic nezbylo. Víš, co tam bylo teď? Ne. Nemáš to náhodou? Levoboček. Mám dva. Tak Kubi, Kubo, tak jaký jsou výsledky po prvním kole? Po prvním kole na třetím místě zatím Pavel s Luckou 6 bodů. Vašek s Klárou na druhém místě 8 bodů. A ve vedení Katka s Radkem mají 10 bodů. Tak, to bylo první kolo, jdeme do druhého kola, jdeme na předměty. Jdeme na to, předměty, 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 předměty. Každý tým dostane jeden předmět, 4 nápovědy od Španě a můžete získat 3 body. Tak, první předmět, předviděl na kameru. Tak. No, už můžete špekulovat, co to... Kurňa, co to je? To je no. Kožíšek asi to. Já mám tam ty 4 možnosti. Tak za prvé, no. Může to být otvírák na konzervy. No, to je blbost. Nebo pomůcka z továrny na výrobu vánočních řetězů. Nebo kuchyňská pomůcka na výrobu cukroví. A nebo pomůcka na vymačkávání krému z tub. Beďaru. To bylo poslední. Pomůcka na vymačkávání krému z tub. Jako vánoční ozdoby, že jo? Počkej. Jako třeba ze zubní pasty nebo takhle, jo? To nám poslal pan Walter Erber z Náchoda. Já myslím, že na, buď na ty. Pavle. Na co? Na tu pastu. To je na cukroví. Na pastu nebo ne, na cukroví. To se nemyslím, ono to neprojde nikde. To bude na... Počkej, máme asi nějaký limit, tak co? Máte, no, protože času mám. Na ty tuby, na ty pastu. Vám to vůbec neprojde dneska. Já si myslím, že na pastu. Na pastu? Jo, tady by to nemělo to cukroví kudy projít. No, co? No tak je to prej, je to prej na pastu. Je to je pomůcka na vymečkávání krému. Tam není ani, já třeba tam můžu říct, že jsou velice jako indicie. Já bych... A lze to sledovat a nemáš pravdu. Že? Nedeš se zhodnout. Jste to prošli. Ne, tak to rychle. Na pastu. No tak já bych doma nevydržel. No na pastu. Je to na pastu, že to pomůcka na vymečkávání krému stup. Na pastu. Vánoční ozdoby. Ne. Ani jedno. Má pravdu. Jo, je to tak, je to tak, je to správně. Červenu, hele, červeneme, te, no. Můžete to předvíst, jo? Otevří to, neboj se, ano, tak vám to ukážu. To se, počkej, to se tam takhle šoupne, teď se to takhle zavře, jo, a teď se s tím takhle točí, točí se, a už to jede. Vidíš to? Hezky, takhle to jede. Já ti půjčím kapesník. Tvůj, je tvůj. Bezvaný, tak jo, díky. Máte, máte kolik? 3 body. 3 body, co vaše? No, tak, díky. Zatrskáme, to vaše. Tak. Tak pečený. Co to může být? Gilotina. No, tak to, to nech to takhle pěkně. Okay. Ukaž, dej to do ruky, už jim to dej do ruky pěkně. To dej, dej, dej to. Já vím a neřeknu. Ty, hele, upíre. Čeká, teď hádáme my. Ty zlobidlo. Letí tě čas, hele. Ještě ne, ještě ne. Klein, ještě ne. Kleine knecht. To je na nechty. Tak, přátelé, tak zaprvé, může to být hudební nástroj používaný o Velikonocích místo řechtačky? Nebo pomůcka krejčího při měření obvodu krku, to bys mohl vědět. Nebo pomůcka terapeuta při hypnóze, anebo zouvak na boty. To nám poslala paní Eva Poláčková z Kladna. Hudební nástroj používaný o Velikonocích místo řechtačky, pomůcka krejčího při měření obvodu krku, nebo pomůcka terapeuta při hypnóze, ukáž. Počkej, takhle, no. Pojďte, pojďte sem, pojďte sem, pojďte sem. Nahoru, pojďte nahoru, pojďte sem, pojďte tam to světla, co tam zkoušíte, no, ukaž to. Jsem zvědavý, jestli se zvuje. No, schválně. Tak pojď, počkej, počkej, takhle, jo, jasně. No, a pojď. No, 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 a nevyzuje. No. Buď můj boty, nebo krk. Ale a já, šajze. To je Kleinek, nechte z Německa, a počkej ten krk. To nemáš míru. No. Jo, a není tam ani žádný, i když počkej. Jo, ono to taky jako. Je to starý, já bych řekla, že to je na měření toho obvodu krku, jo? No, na botu ne. Že, na ne, na botu. Já bych řekla, že to je na ten krk, na že ten to krk. Je vlastně... Jo, myslíš? Už tě mám po krk. No, no přesně, i na ten tvůj to jde. Jo, jde no. To. Nebo jak jsem měřila maska, ne? To taky, no, ale... No, já nevím, máte 4 vteřiny, už to musíte říct. Krk. Krk. Je to na krk, jo? Na krk. Na krk. Ne, ne, ne. Ne, děti, ne, ne, ne. Je to na ty boty, to je zubák na boty. Ale já jsem bláfadně, ne. Ale nám to nevadí, no. Vám to nevadí, ale šok. Ale já bych to radši bych to já použila třeba jako krejčí. No, takže to... No, až tak tady měřidlo, tady bys měla nějaký asi nějaký centimetry. Ne, já bych si to změřila a pak bych si to nakrala na papír a udělala bych si značku. Aha.
A no, tak to je taky možnost. Ale to je jedno, sere pes. Máš pravdu, tak jdeme na vás. Yeah. A vy tam zůstaňte, jo. Dobrý, tak co to je? Pírku, co to je? No to víš, vím. Co to je? Ty to víš? Víš to? Neřeknu, až řekneš ty otázky. Tak okay, jak oni taky neví, ani by sem... Kdyby věděli, tak sem přijdou. Jo? Oni to neví. Oni to neví. Neví, dobře. Neřízni se. Na, hele, že to ví. Klárka, víš to? Co to je asi? Nevím. Poslouchej mě, jo? Hele, tak zaprvé, může to být starodávný mixer, nebo shaker namíchané nápoje s ledem, nebo termohrnek na piva s výrobníkem pěny. Pozor, anebo sekáček na cibuli, to nám poslal pan Luboš. Muchna z Čivic u Dobříče. U Dobříče. Takže je to sekáček na cibuli, ten tam se dá pro ty, co hrozně pláčou na cibulí. No. Aby neplakali, tak ano. Je to tady takhle uzavřený a takhle, a ono se to tam točí vevnitř a hezky se to rosto a nesmrděj tě potom. Ukaž no, ještě, jak to děláš. Ještě. Takhle. Tak to je na něco jiného. Kašpárku, myslím, že má pravdu. To mě neříkej to. Ne. Radek to mi neví. Já vím, ne? Co to je. Neví. Takže, mixer to není, podle tebe není to ani shaker namíchané nápoje, ani termohrnek na pivo s výrobníkem pěny, je to sekáček na cibuli, jo? Sekáček na cibuli. Máš pravdu, je to tak. Něco na cibuli. No a klubo, jak to vypadá teď? Po druhém kole, na třetím místě Pavel Sluckou, mají 9 bodů. Ano. Na druhém místě Katka s Radkem, mají 10 bodů. A na prvním místě ve vedení Vašek s Klárou, mají 11 bodů. Jo, ale kamaráde, teď bude Pantolina. Jdeme na ní, no. To je tvůj obor, Pantolina, jdeme na ní. Začíná Pavel Sluckou, protože mají nejméně bodů, a to je 9. Ano, to je 9, mají 9 bodů, začínají oni. No a o čem to bude dneska ta Pantolina? Jsou to dneska běžné činnosti. Běžné činnosti. Pavlíku, jdeme na to. Budeš cvičit? Ano. Pocíka bude hádat. Tak. Mamko, jdeme na to? Jedem. Běžet na startu. Teď. Sekat. Naklepávat. Ne. Řezat. Jinak ještě? Porcovat. Krájet, byla jste těsně. No, tak jdeme dál, pojďme další. Zapalovat. Zapálit. Zapálit, výborně. Je to tam. A už jedete. Šeptat. Výborně. 36 vteřin. Umírat. Ještě. Umřít. No, zemřít správně, máte pravdu, zemřít. Jedno, správně, uznává, Kuba to uznává, pojďme dál. Dál, přednášet. Bylo tam přednášet, 23 vteřin. Radovat se. Ne. Fandit. Ne. Mažoretkovat. Dál, ne. Roztleskávat. Ne, teda, jo. 11 vteřin. Ještě? Zatloukat. Počkej to, no. Dál. Co? Bylo tam být. Být, ne, s někým jít teda. Být. Dvě vteřinky. To by se, no. Posilovat. Ne, to bylo veslovat. Veslovat. A ty být, člověče, být. To bylo jako mlátit, patrovat. No. Tak, dobře. Tak, Pečenko. Já už jsem tady, mě jede autobus, tak aby jsme to stihli. A kam jedeš, prosím? Ne, nikam. Tak, jste připraveni, Radku? Stále jo. Jedeme na to, tak jedem, pojďme, jedem. Káčo. Jo. Rozklepnout vajíčko. Výborně, ano. Ano. Cvičit. Pojď. Přecvičovat, správně. Výborně. 39 tedy. Píchat. Nebo. Teď pozor. Česat se. Ne, dál, to bylo dabovat. No. Dabovat, ale dělal jste hezky. Jo, děkuji. Pojďme dál. Usínat. Klimbat.
Dřímat. Ano, dřímat, správně, dřímat. 19, vteřin. Chovat. Chovat, správně. 15 vteřin. Prostírat. Výborně. Je vidět, že to je kuchař. Nudit se, provalovat se. Ne. Lenošit. Ne, já. Pařit. Vrtět. Tak se ještě vrtí, že? To mi se šlo. Hezky. Tak hezky. Hezky. Bodu? Jsem připravená, jsi připravená? Asi jo. Pojďme. Jo, aha. Mr. Pantolini, upír. Počítat? Výborně, ano, počítat. Lámat, rozbíjet. Ještě jednou. Lámat. Jedno. Nic. No, nejsem zlomit, ale to je správně, zlomit, no. Na kubu. Uznávám. Uznávám, Kuba, zlomit. Tak pojďme dál. Pozdravat se. Ne, ještě. Ne, líčit se. Líčit se, správně. Ty nemluvíš, já nesmím, aha. To můžu jenom já. Pojďme dál, 36 vteřin, máte ještě? Rodit. Rodit, správně, ano, rodit. Hurá, hurá. Zradovat se. Co? Zradovat se. Ne. Hurá. Fandit. Ne, jo. Fandit. Ne. Mám teď těžký. Slavit. Slavit, to bylo slavit. No, další. Aha. Pojďme. Jo, aha. Dobrý. Šídit, nabourat se? No, bourat, správně. Uznáváš, dobrý. Rozhodně. Pojďme dál. 3 vteřiny. Co to mohlo být? Utírat. Co? Řekla to. Co řekla? Utírat. Utírat, ale už to bylo asi, no pozorné Kuba, jo? Tak, Kubo, jaký je stav? Po tomhle kole Pavel s manželkou Luckou na třetím místě 12 bodů. Katka s kamarádem Radkem, co spolu vaří, 16 bodů na druhém místě. A Vašek se svou dcerou Klárou pořád na prvním místě 17 bodů. Výborně, a jdeme do dalšího kola, jdeme na kolo štěstí. Je tady kolo štěstí. Kdo začíná? Pavel s Luckou mají nejméně bodů a to je 12. Tak, Pavlíku, tak, pojď, jdeme točit, pojď, začínej. Tak, snad se usměje štěstí teďka. Jeden. Najdi pět rozdílů. Najdi pět rozdílů. Dobře, jdeme na to. Kubo, vysvětli. Na obrazovce se vám objeví dvě fotky, identické, téměř, je tam pět rozdílů, vaším úkolem je najít ty rozdíly, za každý rozdíl jeden bod. Rozuměli jste? Rozuměli, jo? Jdeme tak, na to. Ukažte vám ten obrázek. Tak. Kapesníček nemá Vláďa. Ano. Jinak si drží ruce, ano. Za jeho, pod jeho uchem není chlap. Ano. A není tam hlava té ženy? Ano. Kolik už jsme teď řekli? Čtyři, myslím. Čtyři jste uvolili. Ještě jeden tam máte, hledejte. Já už mám pátý. Jo? Já taky. Konec. Tak. Nemá ucho. Ne! Aha, to už je pozdě, no. To už bylo. Jo, nule. Tu, ale krásné čtyři body. No, tak máte čtyři body, hořky. No, na nás úspěch. Úžasný, krásně vidíte. Já bych to neviděl. Tak dobře, točí u vás. Já. Jo, tak Kačenko, pojď. Jo. Chci roztočit. Máš štěstí. Ty jsi mu bubnoval, vy jste bezvadný. No. Tak jedem, můžem. Kde to je? To je hláška. Ne. Je to, kdo jsem já. Je to, kdo jsem já. Rozhoduje Kuba, kdo jsem já. Tak. Já jsem já. Tak, teď je to tam. Jeden, teď. Jsem muž? Ano. Mám fousy? Ano, velký, dlouhý. Velký, dlouhý. Jsem Komenský? Ne. Ne. Jsem skutečná postava? Ne. Jsem pohádková? Ano. Jsem kreslená? Ne. Jsem z pohádky český? Ano. Filmový? Ne.
Nebo já nevím, no. Ne, prostě pohádka česká. Okay. Je to podle nějakého českého autora pohádka, ano, která byla sfilmovaná. Jsou to Dědy vševěda? Ne. Je to pohádka, která jde na Vánoce? Může. Jo? No, ne. Je to Erben? Ne. Ne. Já už si dělám fousy, promiň. Má fousy tady? No! Jo? Takhle jako dlouhý? Jo. Bekta? Ne. Čert, kozel? Ne. Je to jaký přímo název? Jako Kladná. Toho? Co? Kladná postava. Kladná postava, to je dobrá už postava. Už je konec, Krakonoš. Může to kolik má míry? 90, 60, 90. Byla jsi strašně blízko. Byla. Rozdobí, ale víš co, to co? Staří. Díky! Díky! Pohodě. Byla jsi krásný Krakonoš. Ano. Tak, jdeme na to. Tak dobré, dobré točit. Já se upět, dobré. Točit, roztoč si, já můžeš mít hned tři body, nebo... Je tam hláška z filmu, je to tak, je to tak. Tak. Hláška z filmu, to je... Co je? Jdu to poslouchat. No aha, tak nám pusťte ukázku. Jedno pěvky, ale nebyly to obyčejní budky. Byly začarované, byly to tady budky. A nebyla tam na pěvka, ani tam není vyšku. Víš jo? Byly tam dva hodní. Nám stačí. Teď to bude trapný, když to nevádneme. Ale vy to víte určitě, že jo? S tebou. Co? S tebou. Mě baví svět. No, výborně. Je to tak, Kubo? No, je to tak. Je to správně, je to tak, hezky. Vy jste to taky poznali, že jo, holky? Jasný, poznali všichni. Tak, jak to vypadá po tomhle kole? Po kole štěstí. O druhé a třetí místo se dělí Pavel s Luckou a Katka s Radkem. Ano. A 60 bodů. A ve vedení pořád Vašek s Klárou mají 20 bodů. No a teď jdem na pističku na ruby. Jdeme na ní, pistička na ruby. Poslouchejte, dávajte pozor, písnička pro vás. Co? No tak my bychom typli Vaška Neckáře. Vašek Neckář, ano. Ale písničku asi název nedáme, viď? No zkuste to, zkoušete. Vykouzli to, Pavlíku. Krásná zahrada. Kouzelná zahrada. Tak to dáme, no. Kubo, je to tak? Bylo to hodně blízko. Václav Neckář je správně, no. A je to znám jednu starou zahradu. Ale nevadí, jsou to pořád tři body. Hezký. No, tak jo. Takže mají kolik bodů? Tři body. Teď je to na vás, Kačí. No, tak dobře. Teď nastraž ušenka. Pusťte nám ukázku.
Tak co? Aha, ty to jsi říkal ty, že Heidi Janku. Heidi? I proto, že... A nebo to může být Marcela Holanová. Ne, no, byla to Heidi Janku, protože jsme na Barandově a Heidi tady pracuje. Jo, jasně. Takže zdravíme Intim a Heidi. Ano. A název písničky? No já jediný, co od ní znám, ale jako Heidi je fajn, to jenom, že samozřejmě člověk nezná všechno. Jen já, da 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 da, jen já, jen já, jen já. Nevíme, že tak hele, holky tady taky jste, jste mu zpívali. Misačí. A bylo to ono? Čanča, a ještě co tam je? To není, když se na Čančám je. Jen já, a co by to mohlo být za ten? Co? O mě tu kráčí, to taky není ten název? Ale to je na Čančám, ne? No je to na Čančám, no. No, tak... Když se na Čančám. Dobrý, tak Kubo, je to... Hej, Janko, není, když se na Čančám... Není, pověz mi, Kubo! Kubo... Je to správně 6 bodů. No vidíš! Ten se kouká, ten se kouká. Jenom toho využíváš. Tak, teď poslouchejte vy, dávajte pozor. Tak. Modří už vidí. Víš, taky víme. Jo. No, nepovíme. Ale nesmíte, no bohužel, tak přemýšlej. No. Člověče. Co? Tak to řekni. No. Létající Česmír. A kdo to zpívá? No to nevím. Létající Česmír? Michal. David. No, co? Myslím, Michal David. David a Létající Česmír, jo. Říká to mladá. Říká to mladá. Jo, nic neříkám. Když to říkala před... No, ale nejsi Česmír, ale to... To... Nic to říkala! Jo. To byl Peca. To byl Pec, ne, to byla ona. Tak jo, takže... Jste, takže ty to jako Peca řekli tady Kubovi, kdo no, to teda... No tak je to létající Česmír Michal David. No a čeho zeptáme, je to tak? Je to ono! Jak to vypadá po tomhle kole? Po tomhle kole na třetím místě Pavel s Luckou, 19 bodů. Na druhém místě Katka s Radkem, 22 bodů. A vedení si upevnili Vašek s Klárou, 26 bodů. No. A je tady poslední disciplína? Skrývačka. Jdeme na skrývačku. Je tady skrývačka, jdeme na ní. A budeme tak hádat kolik, naši nebo světou známou osobnost. Jo, tak kolik jo? By si dala, co by si dala? 30. 30, jo, tak... Tak to nechám krava. Na ní, no. 30. To bude brada. A, ježiš, to je sprostý. Co myslíš, že to je? Co? Vlasy a kousek obličeje. Vlasy a kousek obličeje. No je to rameno, taky klidně. Rameno? To jsme někomu pěkně nahráli. No, tak víte, tak... Nevíme, no, tak, si tipni, třeba... Co se chytneš, kdo tě napadne? Hej, to,
Nej to Picasso. Picasso tu není. Tak nic, Picasso to není, jdeme dál, jdeme za Pavlíkem Kočiškem. Ne, jdeme tady. Pardon, já se to... Ano, jsem si to bral. Z druhé strany? Můžu ti tipnout? Můžeš si tipnout, ale bych si odkryj si. Jo, odkryj si. Odkryjte si. Tak myslíš D4. Tu D4, jo. Tak D4. D4, a je tam nosánek. Je tam nosánek, pěkně. Vypadá to mladě. Ano. Že to, a to jsem si i myslela, ještě jsem to neřekla, něco, tuhle tu frkolu, jako neznám moc, to nevím, či je. Frkolu. Tého frkola něčí. Vypadá to na holčičku, ale asi to bude možná muž. Řekni. Já nevím. Muž, tak řekněte jméno jenom, aby jsme věděli, nebo... Železný. Tak ten to není. Železný to není. Tak, děcka. Pavlíku. Tak, my zkusíme D2. A je tam voko, máš pravdu, je tam voko. Ale či to je? Kdože to je? Terka Kendlová. Tereza Kendlová. Mně se neptej, musíš to říct. No, já to říkám. Říkáš, že Tereza Kendlová, jo? Kubo, je to tak? Není to Tereza Kendlová, není, takže pokračuje. Vašíku, rodinka kričí. Tak zkusíme E3. E3, je tam další voko. No. Tak my už víme. My už taky víme. Nesmíte napovídat, ale to si byste si pokazili. No, a vy nenapovídat tu růzat. Můžu jí blíž. Pojď, můžeš se podívat, no. Můžeš až dolů, tak pojď, no. Ty takhle nosní dírky jsem ještě hrozně neviděl. To by si mohl normálně blíst, viď? Něčeho to tam není vidět. Tak co myslíš, tak, že to je, no? Tak dcera co? Bude vědět. Dcera bude vědět, ano. Řekni. Dcera, tak. To je ta... Zpěvačka, co jsi říkal, že ji nemůžeš poslouchat. Langerová. Langerová. Prej. Křestním? Aneta? Langerová, že to je? Aneta Langerová, že by to byla? No. Zeptej se, Kuby, Peco. Řekni mě, co to je za tu ženskou tam, Aneta Langerová? Je to ona. No vidíš to! Aneta Langerová! Tak Kubo, jak to dopadlo? No, takže finální výsledky. Pavel Kožíšek s manželkou, 19 bodů na třetím místě. Katka Rakosová s kamarádem Radkem Kašpárkem, 22 bodů na druhém místě. A vaše Kupír Krejčí se svou dcerou Klárou, 29 bodů, stávají se dnešními vítězy. Děkujeme. Pavlíku, nejsi smutný, že ne? A my se mi líbí, že jsi se tady nemohl vykouzit žádnej bodík. Tak jo, no a tak jdeme na to, jdeme na finále, jdeme si pro panísky. Vidíš něco? Ne, vidíš mě? Nic. Opravdu ne, počkejte. No, černo. No, musíš vidět. Tak, Klárko, na obrazovce se objeví suma, já se ti zeptám, jestli bereš nebo ne, a ty řekneš jo nebo ne. Ano? A když řekneš ne, tak pokračujeme dál. Máš 10 možností. Ano? Rozuměla jsi? Teď už je rozuměla. Demotá se ti hlava? Trošku. Tak jdeme na to. První je zamotá z těch peněz ještě víc. No, teď, jasně. Jdeme na to, jeden, teď. A je tam první suma. Ne. Nebereš? Ne. Bereš, nebereš? Ne. Dobře, jdeme dál. Bereš nebo nebereš? Neberu. Nebereš. Jdeme dál. Bereš nebo nebereš? Neberu. Nebereš, dobře, nebereš. Teď bereš nebo nebereš? Máš ještě hodně možností. Neberu. Nebereš. Tak teď, a bereš nebo nebereš? Beru. Bereš. Jo, tak se otoč, já ti to sundám takhle pěkně, otoč se, podívej se, kdo jsem měla. Ty jsi dobrý, ne, co? No, počkej, tam nechoď. Tam si zeptám. Co si napravedete, děti? Tak podívej se asi takhle, protože ano. Děti nesmí brát žádný honorář, jo, protože to je proti, tak tohle jí dáme jako honorář. To jí dáš jako honorář. Dobře, tak je to tvoje. Klárka s tatínkem vyhráli, je vašich 5000.
A já děkuju tady Pavlovi Kožiškovi. Pavle, díky, Rusko, děkuju pěkně. Kačenko, díky, díky, papa, ahoj, díky. No a ještě jednou, gratuluju, gratuluju, krásně. Dobrý, děkuju, děkuju, krásně, za týden jsem tady, kurňa, co to je.